pánové, vítejte u 28. partu na hru Half-Life 2. Tento díl by měl být pravděpodobně poslední, stejně jako u Black Macy, který taky končil 28. partem, což je úplně mazec, že to končí stejným partem. Tak právě v této by jsme měli skončit, a protože je to pravděpodobně poslední díl, tak jsem se rozhodl ho udělat trošku speciální. Ano, ano, přesně tak. Ale nemá to být speciální, má to být profesionální díl, pane Šmuřič. Nicméně skončili jsme v této krásné tady s naším milou Alex, ano. No, já si myslím, že se známe už celý život, aby bylo jasno, mistr Alex. Teda mistr Alex, co jsem to řekl, to by bylo teda velmi neetické tady se ženou, kterou bychom říkali, že to je muž, no tak takhle se prostě ženy neoslovují. To by se jí určitě nelíbilo a potom bychom ji asi těžko dostali někam do postele, že ano, pane. Nicméně my jsme tady k tomu od toho, aby jsme zachránili svět, ale my nemáme žádnou zbraň. Takže si ji budeme muset získat. Doktore Brýne, pojďte sem, já vám asi natrhnu zadnici. Přesně tak, tamhle tu vaší vzadu, co máte, tak tomu říkám zadnice a tu já vám přesně natrhnu. Přímo takhle. No tak, to se ještě uvidí. Já si místo toho vezmu tady zbraň, kterou tady ten mistr Trouba zapomněl. Ano, výborně, teďka tady utrhneme pár obrazov. Ono to nejde. On nám to zničil. Ano, Alex, muž mu to nemyslí, nechal nám tady naší profesionální super gravity gun. Tady ten experiment znám, to je přesně napájích tunelový zařízení, no tak. Tohle ta věc prostě tady přináší portály a propojuje to Já si teďka nemůžu vzpomínat to přesné slovíčko. No, prostě, já vám to řeknu po cestě, jen hlavně otevřete tady ty dveře, mis ženská, no tak. A vůbec, jak to, že nejste v kuchyni? Vy vůbec jako nevíte, co tady děláte špatně. Koukejte, buď otevřít tohle to správně, jako kdybyste otevírala troubu, výborně, tak to je správně. A šikulka, aspoň něco si pamatuje. Tak se měj, myslíš, Alex? Jo, začala ta krásná muzika k tomu, která tam taky měla začít, výtučně. Teďka budeme největší badassové. Jo, profesionální badass! Držoboty, skoky chcíp, jo! Mr. Bean má určitě rád, když na ní lítá nějaký počítač. Teď to krásně obejdeme a budeme vraždit! Jak svině! No tak! Jo! Tak teďte mě fakt na stůl! Tohle to byla vaše osudová chyba. Já vás tady všichni zničím, potom vás svojím na zem a pobodám vás svým páčidlem. Jo! Daj! Dobrá, přenecháme tu profesionálu. Na tohle se musí jít kutku pomalu a eticky, aby bylo jasno, mistři. Když budete příliš spěchat, tak vám to úplně moc nevyjde, takže musíme na to trošku povolat profesionály, ano, ano, přesně tak. Výborně, teď jsme krásně sundali, výtučně, to nám krásně jde tohlento, ještě že máme tu gravity gun. Co jste to tam zkoušeli, pánové? Výborně, já jsem říkal, že profesionálně, když se na to půjde, tak se dá zjít všechno. Profesionálové totiž vědí, co dělají, ano, ano. Tak, a nyní musíme skočit tady na tu plošinu, která nás přenese rychlostí zhruba 5 metrů za sekundu, ne 5,7 metrů za sekundu, no možná trošku pomaleji, no, ale nicméně vypadá to, že se nám to zatím velice daří dostat se nahoru, ano, právě jsme vystoupili vzhůru o takových 6,37 metrů. Výborně, to jste nečekali, že? Vypočítal jsem to úplně přesně, když na mě letěla tady ta koule právě 20 metrů, kilometrů v hodině, tak já jsem si způsobil svůj gravitační pole, který tady to pole ještě zrychlilo o dalších 5 kilometrů v hodině, tím jsem si získal jeho gravitační pole a potom jsem ho zdal ještě vyšší rychlosti, která byla 50 kilometrů v hodině, což je dvojnásobná rychlost, jsem ho odrazil zpět. Ano, ano, přesně tak, toho jsem udělal během jedné vteřiny, takže těžké výpočty. Já jsem totiž na to profesionál. Jo. Teďka to není žádný problém, vezmeme tuto kouli a přesně jak jsem říkal minule, využijeme ji k tomu, aby jsme zneškodnili tento portál. Takže teďka zničíme tady ty chujoviny, přesně tak.
Všechny je tady zničíme. Já přesně vím, co dělám. To vy netušíte, co vy tam děláte v té kouli. Vy tam taky jenom stojíte, koukáte, co se děje. No. Já mám pocit, že jsem právě zničil celou citadelu a toto bylo v plánu. Oh damn. Já mám pocit, že teďka tím napětím může vzniknout exploze. Ano, mé výpočty byly přesné. Bohužel. Ne, tohle to není čas. To je časoprostor, který je zmražený a tudíž čas neexistuje. It seems as if you only just arrived. Nemám tohle chlapa rád, tváří se chytřej než já. Deal in a small time span. You've done so well, in fact, that I've received some interesting offers for your services. Ordinarily I wouldn't contemplate them, but Mr. G-Man, já mám takový pocit, že mě chcete... Že se mnou chcete souložit. Ne, nechoďte ke mně takhle blízko, mně se to nelíbí. Ne, žádný souložení, pane G-Man. Ne! My spolu fakt jedeme! No, aj to váj. Chudák Alex tam zůstane úplně sama. Tohle to je fakt neprofesionální přístup, najednou mě takhle odvést ve chvíli, co vybuchuje citadela. Co chudinka Alex si tam bude říkat, že je na to úplně sama, ale ne, já jsem tam s ní chtěl přitom bejt celou dobu. Pane G-Man, já vím, že jste skutečně chytrý, ale kdybyste měl aspoň ty brýle, tak byste vypadal chytřejc, ale takhle si vám to prostě nevěřím. No jo. Profesionálové nepotřebují kravatu, protože jsou profesionální dost. No, a máme to tady. Konec. Dámy a pánové, já doufám, že jste si svůj poslední dílec Half-Life 2 užili. Byl takový trošku profesionální, řekl jsem si, že bych tady ty profesionality mohl zavádět do svých let's playů častěji, jako už tomu bylo dříve. Vůbec nevím, proč jsem od toho odpustil. Každopádně asi se toho zase zúčastním a budu tady to používat častěji. Takže mi dejte vědět do komentářů, jak jste tady ten díl užili. A já v tom když tak budu pokračovat v následujících dílech Half-Lifeu. Teď tam měl být prostě speciální kvůli tomu, že byl poslední. Tak jo, takže vás ještě čeká epizoda 1, epizoda 2. A jestli někdy vyjde, tak i ta epizoda 3 nebo Half-Life 3, dejme tomu prostě co jednou vyjde. Já se s váma pro dnešek rozloučím, mějte se parádně a zatím... Čus! Profesionální twerking? Jo. To chce přepnout music, DJ, profesionál. Ono se to nechce přepnout. Už jdeme na to. Metal! Tak dobrý, to už mi stačilo. Už se s vámi opravdu loučím. Čus! Lamar? Lamar? Blast that little... Where did she get to? Jako už máme docela skilly, tyjo. Máme skilly. Dáme, bude. Jo! Tak co uděláš, more? Co je?